Ve čtvrtek 18. dubna se konal ve všech hlineckých školách zápis do prvních tříd. Mezi 10. a 16. hodinou navštívilo hlinecké základní školy 126 dětí, dalších 17 dětí mají již vyřízenou žádost o odklad. Předškoláčci se cítili příjemně, školy pro ně v průběhu letošního roku připravili hned několik akcí, projektové dny, dny otevřených dveří a divadla. Tyto aktivity dětem velmi usnadnily návštěvu školy a později ulehčí přechod ke školnímu vzdělávání. Také přípravné třídy otevřené již několikátým rokem na základní škole Ležáků se osvědčily, přibližují dětem školní prostředí a usnadňují přechod do školy. Předškoláci stejně jako v loňském roce chodili k zápisu postupně, na každého si ve škole paní učitelky udělali dost času, děti jim ukázali, jak umí pozdravit, představit se a říci svou adresu nebo přednést básničku. Poznali barvy, zvířátka nebo tvary, písmenka a uměli i počítat. Děti dostávali dárečky, fotografie a další předměty, které pro ně připravili kamarádi z vyšších tříd. Přesné údaje o počtu skutečně zapsaných dětí v letošním roce zatím nejsou k dispozici. Některé děti zatím nemají vyřízené odklady, proto nyní uvádíme alespoň počet dětí, které přišly k zápisu. Na základní škole Reslova to bylo 47 dětí, jedno má vyřízený odklad, budou otevřeny dvě první třídy. K zápisu na základní školu Smetanova přišlo 43 žáků, jeden z nich bude ještě žádat o odklad a budou otevřeny také dvě první třídy. Na základní školu Ležáků přišlo k zápisu 34 dětí, dalších 16 dětí má vyřízený odklad, budou otevřeny dvě první třídy. O zařazení dětí do přípravných tříd byl letos opět obrovský zájem, přihlásilo se do nich 34 dětí a škola otevře dvě třídy. Do základní školy praktické a speciální letos nastoupí dva prvňáčci. Dětem se u zápisu líbilo a většina z nich už se těší na začátek září, kdy se z nich stanou školáci.